Pohádali jsme se a teď je na mě pěkně navýchnuté. Tak už to nech. Steve! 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 Nic. Je navýchnutý. Ale mě to nevadí. Já teď kamarádím kvalitní. To mám vrozené. Ale Steve je učí mě zaujat. Byli jsme dneska u doktora, šíleně jsme se pohádali. Pohádali jsme se a teď to sama nevypadá dobře. Zvlášť pro Steve. Má rád svou svobodu a s tou je to teď vachrlatý. Asi budeme muset na čas do ústavu a Steve to vyčítá mě. A tak spolu nemluvíme. Víte, Steve je fakticky chytrý. Když se na něco podívá, okamžitě si to zapamatuje. Navždycky. Dokonce by vám mohl vyprávět, jak se staví ponorka. Protože když si viděli její plány, nebo vám odříká nejvyšší hory všech kontinentů. Myslí si, ale že je fakticky frajer, protože dokáže odříkat všechny města na světě, kde mají Kmart. Podle abecedy. Ale to umí kdo. Tak zrovna ne. To jíme u doktora, Steve se pochlubit, jak je chytrý, protože ví, že se rozhoduje o tom, jestli nás zavřou. Tak začne jmenovávat všechny ty Kmarty, které začínají na A. No a já jsem se zrovna dneska ráno dočetl v novinách, že v Brainsville otevřeli nový Kmart. Tak teda sedím tiše a doktor se s někým radí. Steve tam rozjíždí tu svoji tirádu a dostane se k B. A Owen vynechal Brainsville. Tak se mu teda potichu pošeptal. Brainsville! Protože jsem ho nechtěl trapnit před doktorem. A Steve na to, co? A já, Brainsville! A on, a co je s ním? A já, Brainsville je taky Kmart. A Steve, a já, jsem se o tom dočetl v novinách. A pak jsme si teda vážně vyzli do vlastu. Zval na mě, ať klapnu. Jsem se ti jenom snažil pomoct Steve. A Steve mele s takovou pomocí nás tak akorát čoupnou do ústavu. A pak jsme si teda vážně vyzli do vlastu. Doktor zavolal nějakýho namakanýho chlapka v bílým a ten nás od sebe otrhnul. Tak to tam prostě dopadlo, Steve. Měl jste se radši věnovat ponorkám. Teď průseru, kamaráde. Odvolej to. Steve, odvolej to. Steve, co budeš dělat? Ty budeš obědvat? Ty budeš jíst to jablko? Ty chceš tím jablkem házet po mně? Neměl bys tím jablkem házet, mohl bys si ublížit. Ale prosím tě, Steve, když bys na 3 kroky netrefil Kmart, kilometr vpravo a moc mě trefil. Ale spolu zase nemluvím. Totiž Steve s lidmi vychází fakticky dobře. A já vám ukážu pěkně vytučit. Tak jsem teda zvědavej, kam pomaščírujeme. Možná do Sweetwateru, možná do Šelkopy,
Možná do Sandstonu, možná do Alexandrie, možná do Brainfieldu. Pane Bože, tam snad ne. Ale po tom posledním výstupu určitě někam pojede. Totiž lidé si myslí, že Steve má nějakého neviditelného přítele. Ale to já nejsem. Vážně. Takže, když se se mnou Steve do krve hádá, vidí jenom to, že magoří. Mají o něho strach, že si ublíží. No, docela oprávněný. To jednou průměr. Jako kluk se pokusil o sebevraždu. To víte, Steve se od jak živa pohybuje nekoordinovaně. No, je to tak, Steve. A děti si ho za to pěkně dobírají. Jenže to byly děti, že? Tak kdo by jim to mohl vyčítat? Takže, když šli jednou ze školou plavat, tak Steve nechtěl za nic na světě skočit do vody. Protože věděl, že by šel jak sekera ke dnu a všichni by se mu smáli. Jenže učitel ho tam prostě hodil. Steve mohl klidně vypravat nahoru. Jenže místo toho vydechl všechen vzduch plic a sedl si tam a dělal, že pije čaj. Když šálek odložil, tak si lehl. Přímo tam, v bazénu. No, když ho pak po nějaké době vylovili, byl bezvědomý. No a zůstal v něm několik dní. Když se pak probral, byl jsem u něho. A od té doby jsem s ním neopustil. Když se občas pohádám, ale za chvilku je to stejně mezi náma dobrý. Lidi nás pořád se snaží rozdělit. Dokonce tady Gladys se pokoušela o to. Tady ta ženská s tím žrádlem pro kočku a načmítá. Povídala Steve. Tak, Steve, a teď už jsi sám. Nemáš nikoho než mě, miláčku. Přitom já tam celou dobu stál. Ale nikdy jsem se neudržel a začal jsem se smát. A když se směju já, tak se směje Steve. A nebo jiný. Povídám. Tak, Steve, a teď zavři oči a ještě a ještě. A když se teď otevřeš, tvůj kamarád tady nebude. A Steve na to bude. Jenže, když zavřel oči, maličku jsem se odplížil za jiné sedadlo v autobusu. Takže když se potom otevřel, tak viděl, že tam opravdu nejsem. Měli jste ho slyšet, jak řval, jako když ho na nože berou. Pak jsem ale vyskočil a to jsem Steve. A smáli jsme se a smáli. Tomuhle mě nenut, Steve. Ne, tohle ne. Ne, Steve, tohle ne. Dobře, jak chceš, ale je to tvoje tam. Teď jsem spal. A seš v troubě, kamaráde. Takže, když si nás teď pošlou pryč, budou Steveovi říkat, že neexistuje. Alebo ho budou proti mě štvát. Alebo ho narvou práskama a by mě neviděl. A to je stejně jedno, jsme pořád sobě. Tak, Steve, jestli mě teď opravdu pošlou pryč,
budeš se muset slušně chovat. Kdo by na tebe dohlížel, abys nedělal hloupost. Drž tě toho, co znáš. Třeba ponorek. Platí? Co to děláš, Steve? Steve, nedělej to! Steve, pusto! Steve! Tady máte. Našla jsem 2 sáčky, ale to je opravdu všechno. Děkuju. Mrzí mě, že jsem dělal takový bukletkový práškový smutný. To nic. Chápu vás. Víte, to je tak, když si vaše tělo na něco zvykne a pak si to nedokáže odepřít. Jo, to znám. Já prožívám totéž s brambůrkama v kině. Fakt? Fakt. Je mi úplně furt, co dávají, nebo s kým tam jsem. Když nemám brambůrky, tak mě nic nebaví. No, o tom jsem slyšel. Nedokážu si to vysvětlit. Ani nemá cenu se o tom pokoušet. Jenže mě to štve. No jo, to tak bývá. A člověk si domýšlivě myslí, že může všechno, Jo, no jo, ale teď už musím jít. ale pak si uvědomíte, že jste jenom člověk. Omlouvám se, zaplaťte od 3. My jsme to přestali. Ale teď už musím běžet. Fajn. Ještě něco? Ne, to bude stačit. Dělá to $37. Ještě jednou moc děkuju a nashledanou. Hezký den. Díky, vám taky.